I tried so. Čekají tady na v dnešním videu hraju Pet Simulator X, jdete lajky a odběry a jdeme na to. Mám pejska, takže dobrý. Musím mít dukátky. Tak krásně. Tak krásně. Jdu si koupit vajíčko. Ať se mi tam padne. A jo, další pejsek. S hvězdičkou, toto je dobrý. Wow. Další vajíčko. To je bunny, toto je dobrý. Beru. Další pejsek. Beru. Tak a jdu. Tak natěžíme dukátky. Ty dostal jsem vajíčka tam v tom speciálním, byl ten mazlíček speciální. Epic. No a jdeme si koupit další vajíčko. Teď zlaté vajíčko. A je v tom zlatá kravička. Tak to je dobrý. No, trade. Jsem vytradil toho paralelního maslíčka. Teď tam toho, co levituje. Tak jdem krásně, koupil jsem si další zónu si koupím, protože mám hodně peněz, tak. A to diamantu dostal jsem free dárek, teď koukám nějaké chatky a to, co to je za chatku, ty brďo, nevím, ale každopádně jdu dál. Tak, těšíme. Tak, další, těžíme. Já teď mám nově axolotla. Tak dám si ho do čtveřice, maslíčku, tak. Tak a koupil jsem si další zónu a u další takový videí, čau a dejte like a odběr.